Zdravím, já jsem Superkravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Ripleyu ze hry World of Tanks. Dnes si dáme mapu Lakeville a šestkový francouzský střední zásobníkový tank s názvem M4A1 FL10. V podstatě francouzský Sherman, který je tedy prémiový a tím pádem by vám měl dávat více do posádky a k tomu ještě nějaký ten přísun kreditů. Přece jenom ty šestky prémiové už vydělávají, řekněme, znatelně dobře oproti třeba i těm pětkám prémiovým. A to je určitě důvod, proč zbystřit a třeba využít, pokud bude v nabídce, tak třeba využít takovou nabídku a za nějaký snížený peníz si třeba něco takového pořídit. Pokud máte rádi zásobníky, tak tenhle ten stroj by mohl být kandidátem na fine tank ve vaší garáži. Není nic lepšího, než když máte prémiové vozidlo, které vás baví, které je zábavné a které vám ještě vydělá kredity. Což si myslím, že tady tenhle ten Sherman splňuje. Samozřejmě vždy to záleží na vašem playstylu a také to záleží na tom, jestli vůbec máte třeba zásobníky lásce. Připomenu jenom, že tenhle ten stroj sice není přeborník na DPMko, ale u těch zásobníků, jak víme, to nehraje až tak důležitou roli. No, skoro bych řekl, téměř žádnou roli to u těch zásobníků nehraje, až na nějaké extrémy typu T-77, Bizonte a podobně. Možná ani u toho Bizonte, ne. Ale T-77, to nechcete. Dám tam jednu, bohužel ne, M10 prostě přežila, i když jsem ho vlastně dvakrát trefil, ale tak alespoň využiju toho a rozbiju tady, co se dá, aby už mě tady nepřekvapil. Tenhle ten stroj není úplně nejrychlejší, ale není ani nejpomalejší, on má na papíře 48 km za hodinu, což je určitě fajn, ale vás zajímá určitě ten zásobník, který má 4 granáty po 135 poškozeních. Pěkně treknout tu 3485M-ku, ať to easy tu může vyváznout se zdravou kůží. A těch 135 poškození máte tedy 4x, to znamená na ten zásobník dáte nějakých 520-540 poškození. S tím, že ten zásobník je příjemný v tom, že 1,75 sekundy je ten interclip reload. To si myslím, že je super, protože velmi rychle vyprodukujete to poškození. Kolikrát nepřítel nestačí vůbec nějak zareagovat nebo se otočit a to rozhodně chcete. Plus samozřejmě retrikování s tímhle strojem je také velmi parádní. Trošku více mířit na to VKčko, nechal jsem si dát jednu ránu vzhledem k tomu, že on má to slabé dělo a ránu za 115 jsem určitě chtěl přijmout za to, že jsem tady tohle nezbedníka zničil. Mám 3 killy, ale moc poškození jsem ještě nenastřílel, jedeme vpřed. Jak vidíte, já tady bez žrádelka nabijím necelých 17 sekund, což je pořád OK, ono než se někam přesunete, než někomu najdete dozad. Ano, kdyby to bylo 20 sekund, tak to už bych asi byl proti, ale těch necelých 17 plus, když budete mít to žrádelko, tak to ještě dokážete stáhnout, ale zase byste se připravili o ten výdělek. Takže to by byla trošičku škoda, i když připravili, samozřejmě můžete více třeba naspotit v těch osmičkách, sedmičkách, ale i bez toho žrádelka tenhle ten stroj umí zahrát. Samozřejmě musíte být opatrní, protože 50 mm na spodku ze předu a 40 mm na věži. Nechcete, aby po vás nikdo střílel, ani se po vás zle podíval. Já nepojedu tamhle schválně po té silnici, protože číhám lva nějakou nezbedovinu. Bohužel se mi nestačilo dodělat, kolegové byli rychlejší, nebo kolega ve 40 TPčku. Ale ty dvě rány jsem mu dal velmi rychle, takže těch 250-260 poškození
to se počítá zase, je to něco, co jde do mé peněženky. KV2 rozhodně nechci, aby si mě vůbec všímala, ale já nechci, aby si mě všímala ani moc ta T-34. Naštěstí ona je slepá, přece jenom na těch týrek lidé nemají moc dobré posádky, takže já mu tam dám jednu, druhá byla trošku šťastná. Tady tohleto dělo, nebudem si nic nalhávat, není z těch nejpřesnějších, musíte hodně domířit, ale pak dejme tomu, že i trefíte. A trefování za pohybu také to není žádná velká hitparáda. Ono dlouho trvá, než se stáhne ten kruh zaměřovací, což konec konců vidíte. Tady jsem se připravil už na tu KV2, která má evidentně vybito. Takže jedna rána, druhá rána, třetí, čtvrtá a v podstatě za nějakých, já nevím, 7 sekund je hotovo. Ani vlastně to ne. Jedu si ještě pro ty Artiny, mám 5 kg, alespoň ten 6. za toho válečníka, to by se mi určitě líbilo. Vidíte také, že při, řekněme, bitvě, kdy máte na co střílet, tak munice ubývá i přesto, že vám ten reload trvá nějakou dobu. Tak při, řekněme, 12-13 minutové bitvě už se teoreticky můžete dostat do problému a to jsem tady v podstatě nic moc neblendil. Tak, nechal jsem si ještě ten jeden granát, říkal jsem si, tady už na toho grilla stejně nemůžu nabít. Možná jsem měl nechat toho VKčko vystřelit do toho grilla, abych si dal ten kill, ale na druhou stranu na tom už mi nezáleželo, já chtěl spíše tu damage, abych měl více poškození, měl více kreditů, měl více expů, i když za kill je samozřejmě také přísun expů, navíc to je jasné. Alespoň jsem získal přes těch 3000 poškození, což těch 6 kg pěkně doplňuje. Samozřejmě, že francouzský Sherman nejsou jenom výhody, 370 metrů dohled, z toho moc radost nemáte, ale nakonec s posádkou a vybavením se dostáváte na nějaká solidní čísla, jinak penetrace se základní municí je 148 mm, na Goldu pak 186, což proti těm týrům některým 7 a hlavně 8 už budete potřebovat. Každopádně výsledkově na Lakevillu to byl tankista hrdina pro mé M4A1 FL10, mám tady válečníka za 6 kg a mám tady velkou ráži za 3068 poškození 6 kg a přesně 1500 base expů, takže moc jsem toho ostatním nenechal, ale myslím si, že to nikomu nevadí. Nepřátelský tým ten byl tedy dokonale zaskočen, pouze sučko nastřílelo více než 1000 damage, což je trošičku smutné, ale jak říkám, mě to úplně nevadilo a tady vidíte, že to poškození za minutu vlastně nemusí vůbec rozhodovat u těch zásobníků, ne u těch standardních tanků, ale u těch zásobníků tam přece jenom jste odkázáni na to, jak moc dobře dokážete upotřebit celý ten klip. A pokud ano, tak vlastně vám stačí jedna ta příležitost, abyste ten klip vyndali do nepřítele a pak neřešíte DPM, což je právě si myslím případ tohodle Shermana, nejenom téhleté bitvy. Jinak sklopení dělá 6 stupňů zase také nic moc, proto jsem třeba nejel tam vůbec do té bažiny, nejenom protože nemám pancíř, ale právě protože to sklopení děla je bídné, ale ono možná bídnější ještě zdvih děla 12 stupňů, takže bacha na nějaké ty Westfieldy a podobné laskominy také s tímhle s tím strojem to absolvovat nechcete. Ještě závěrečná část tabulky, 33 výstřelů, 30 zásahů, 25 průstřelů, takže to je OK, no a vyděláno přesně 100 000, ovšem bez bonusu by to bylo nějakých 68, což si myslím, že s šestkou je naprosto super výsledek a jak říkám, dokážete rozhodně vydělávat solidní kredity na to, že je to tier 6. Napište do komentářů, co vy si myslíte o tomhletom stroji, jestli ho máte, jestli vás baví. Já určitě musím se někdy dokopat k tomu, abych ten stroj takzvaně omarkoval, ozdobil těmi 3 vítěznými znaky na děle. Já myslím, že tam mám zatím 2, takže k tomu se snad také někdy dokopu. Tak jo, to je všechno. Díky moc, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, zazdílet tohle video, a nebo také můžete dát odběr mému kanálu. Samozřejmě jakákoliv podpora mé produkce je vítána, ať už formou superdíku nebo členství a tak dále. Díky, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů.